Násobení a dělení čísli 6, 7, strana 10, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Prohlédnu si tabulku, první sloupec, počet hodin, druhý, cena vody za jednu hodinu, hm. zaplatíme výpočet. Tak tomu moc nerozumím. Tady je něco, tady je ještě nějaké zadání, tak si ho přečtu. Klára špatně uzavřela vodovodní kohoutky a odešla do školy. Vypočítejte, kolik korun museli rodiče zaplatit za zbytečně spotřebovanou vodu. Tak teď mi to je jasné. Než někdo přišel domů, uběhly 4 hodiny a voda, která vytekla za jednu hodinu, za ní rodiče zaplatili 6 korun. Takže za jednu hodinu 6 korun, za dvě. Dvakrát 6, tady jsou 4, takže 4 šest, Rovná se 24. Čili za tohle to zaplatili rodiče 24 korun. No ale, když to bylo 6 hodin, 6 hodin tekla zbytečně voda, 6 x 6 rovná se 36 korun, a za 8 hodin 8 x 6. 8 x 6 rovná se 48 korun. Ale, Tady si myslím, že jestli voda tekla 8 hodin, tak to nestálo jenom 48 korun. To si myslím, že voda vytekla z umývadla někde ven a možná ještě poníčila nějaké koberce nebo nábytek. Pozor na to. Takže druhá tabulka je obdobná, jenom je ta voda trošku dražší.